Krasíkov dvůr. Ve špatném stavu dochovaný dvůr pod hradem Švamberk Krasíkov. Roku 1644 postihla hrad na kopci velká katastrofa, kterou byl požár, jež způsobil jeho neobyvatelnost. Jeho tehdejší majitel Jan Bedřich musel potom po dobu opravy bydlet na dvoře pod hradem. V hospodářském dvoře pod hradem se dochovala stavba, kterou patrně využíval Jan Bedřich. Jedná se o patrovou obdélnou budovu, která je na své kratší straně opatřena pozůstatkem poligonální věže se snesenou střechou. Ten statek se nachází přímo u silnice, u níž vlastně je potom odbočka směrem do kopce na parkoviště, z kterého parkoviště se potom vychází nahoru na hrad Švamberk Krasíkov. V současné době je tento statek vlastně hospodářsky využíván, je tedy veřejnosti samozřejmě nepřístupný, ale ze silnice se dá nějakým způsobem obhlédnout.